Martin Štěpánek je mladý zpěvák z Blanska, který se hudbě věnuje od dětského věku. V 9 letech stál v čele dětské skupiny Kaštánci. Jako 11letý působil po boku starších hráčů v hardrockové kapele Motoband. V roce 2012 na sebe upozornil v soutěži Česko-Slovensko má talent a úspěšně prošel několika dalšími soutěžemi. Od svých 19 let píše vlastní písně a některé z nich zaspívá živě v našem koncertním studiu. Na Proglasu v pořadu Jak se vám líbí vítám Martina Štěpánka i s kapelou. Hezký večer. Já ještě představím sebe, moje jméno je Anna Janošková a dnešním koncertem vás budu provázet a vítám taky všechny diváky a posluchače, a to nejen na vlnách Radia Proglas a na YouTubeovém kanálu, ale taky tady živě, protože vás je tu opravdu hodně a to nás velmi těší, takže děkujeme, že jste přišli. Možná než si zahrajeme první písničku, tak mě zajímá nějaké představení vlastně tady kapely, protože jsi Martin Štěpánek, to víme, ale kdo jsou ostatní? Tak ještě jednou krásný večer všem posluchačům, nejenom tady, ale samozřejmě v éteru. Jak bych představil svou kapelu? Představil bych ji takhle. Jsme čtyři dohromady, na bicí nástroje hraje Marcela Čachocká, na kytaru hraje Jan Suk a na basovou kytaru hraje Jiří Vaněk. Jsme kluci a holky z Blanenska. A známe se už strašně dlouho, známe se snad od základní umělecké školy, kromě teda Jirky, ten tam už nechodil v té době. Jak dlouho spolu hrajete takhle? Jsem řekla už nějaký vlastně tvoji minulost, ale jak dlouho hrajete takhle spolu? Tady v této sestavě hrajeme spolu vlastně ještě před covidovou pandemií, tak jsme se tak začali dávat dohromady, vůbec ten projekt vzniknul. A takže plus minus 3-4 roky, tak nějak. Co si dnes budeme hrát? Vlastní tvorbu. Zahrajeme vám asi 5 až 6 skladeb. A všechno jsme to dokázali napsat, ať už své pomocí nebo s kamarády. Takže víceméně takovou vlastní tvorbu. No. Nic víc asi k tomu neřeknu. Tak si pojďme dát první písničku. Potřebuje nějaké představení? Potřebuje představení? Tak ji uvedeme. Uvedeme ji takhle. Jmenuje se Každou vteřinou. Myslíš, že bude vše v pořádku, že něco dokážeš, když budeš sedět na zadku, na papíře ti zůstanou tvý nesplněný sny. V noci bych se budil představou, že mi utíkají vteřiny. To září plochu mobilní. Jestli chceš znát můj názor, je to nápad debilní. Tak proč jdu sice máš, když nemáš páru o tom, o co se ubíráš na světě, kde věci hloupí jsou pro tebe tak moc podstatný. My jsme tady a teď a promrhaný chvíle nevrátíme zpět. A tady, tak nebuď půl, neotáčí se zády. Každou vteřinou jdu za tím, co chci mít. Žijem hrou jedinou, tak nestůj a zkus pobojí. Každou vteřinou jdu za tím, co chci mít. Žijem hrou jedinou. Pojít.
každou vteřinou. Jdu za tím, co chci mít, přijen hrou jedinou, tak nestůj a zkus to bojít. Každou vteřinou jdu za tím, co chci mít, přijen hrou jedinou, tak nestůj a zkus to bojít. Děkujeme moc. Děkujeme za bouřlivý potlesk tady našim divákům a posluchačům ve koncertním studiu Radia Proglas. Mě napadá otázka, jak jsi vlastně přišel k tomu, že chceš kapelu takovouhle. No, byla to dlouhá cesta, ale musím začít úplně od začátku, což znamená, když jsem byl maličkatej kluk, bylo mě asi 5 až 6 a začal jsem chodit do základní umělecké školy, a pohyboval jsem se vlastně v muzikantském prostředí, protože moji rodiče, moji prarodiče, všichni hrají, kamarádi, prostě zkrátka dobře, všichni na něco buď hráli nebo zpívali. A viděl jsem ty kapely kolem sebe, takže jsem si říkal, tyjo, mně se to fakt jako líbí, chtěl bych se tomu věnovat. A pak jsem viděl jeden koncert, další koncert, Robbieho Williamse, jak zpívá, kapelu Queen, jak zpívá, a tak dále, a tak dále. A říkám, tak tohle bych chtěl jednoho krásného dne dělat. A ušel jsem, troufnu si říct, že celku zajímavou cestu, vlastně tou dětskou kapelou Kaštánci, potom další asi 2-3 kapely, jako byla Motoband, Akcent, The People a podobně. Až vznikl nápad, že zkusím napsat písničku, tak jsem zkusil napsat první autorskou věc, a to byl takový startovací bod, kdy jsem vlastně si řekl, jo, tohle chci dělat a dám si dohromady vlastní kapelu. A to bylo kdy ta první autorská písnička? To bylo tuším okolo roku 2017, neřeknu vám to přesně, ale plus minus v roce 2017, kdy vlastně rok na to jsem si řekl, dám dohromady tu kapelu a začal jsem vlastně obvolávat a obepisovat muzikanty. A takhle to vyšlo. No ale já jsem se dočetla, že jsi s tím začal už jakoby v 5 letech, že už v 5 letech si něco dělal hudebně. Tak co to bylo? Co jsi dělal v těch 5 letech? Jako asi většina lidí, kteří, nebo studentů, žáků, kteří chodí na základní uměleckou školu, tak začali hrát na flétnu. Já jsem nezačal nijak jinak. Začal Takže jsem běžela tak... ovečka a tak podobně. Ano, přesně tak. Běžela ovečka, hity, po případě... co byla taková ještě velká hitovka, přemýšlím. No, teď si samozřejmě na nic nevzpomenu, ale vím, že běžela ovečka, tam 100% bylo Ovčáci, Štveráci. Ano, Houpy, Houpy, to byla moje oblíbená skladba. Pač to je jenom na 2 tóny. A takže tím jsem začal. No a ušel nějaký čas a můj dědeček řekl, ty budeš hrát na klavír. Rodiče chtěli napřed klarinet, aspoň to znám teda z vyprávění, ale chtěli klarinet, načež dědeček je přesvědčil, že klarinet to nebude, tak jsem začal hrát na klavír. A od té doby se mě to tak nějak drží. Zůstal jsi jenom u toho klavíru, nebo jsi to instrumentálně nějak rozšířil? Ještě jsem do mě chtěli naládovat kytaru, chtěli do mě nacpat něco z dechových nástrojů, takže trumpetu. Nicméně bylo to trošku marný, minimálně do 12 let. Mého věku a plus minus kolem toho 12. 13. roku jsem vzal po asi 2-3 letech do ruky kytaru a začal mě to natolik bavit, že jsem se začal učit doma sám na tento nástroj. Takže troufnu si říct, že se nebojím vystoupit i s kytarou. Tak, pojďme ještě nazval. Trochu do minulosti ostatních členů. Jak vlastně vy jste se k té hudbě dostali? Nebo jak jste se možná dostali k Martinovi? A to si rád poslechnu. Tak. Tak já bych začal třeba Marcelkou, něco k ní jenom, jestli můžu řeknu. Já Marcelku, jak jsem říkal, znám už dlouho od základní umělecké školy, chodili jsme tam vlastně, co já jsem byl malý, Marcelka samozřejmě taky, takže já jsem moc dobře věděl, jak šikovná na bicí je a říkal jsem si, tak koho jiného oslovit než bubeníci. No a teď si už povídej sama. Já jsem se k hudbě dostala tak, že jako prostě, že odmala jsem poslouchala samozřejmě hudbu. Mně to začalo třeba Lucí, Rock, Seda, takhle, co poslouchali naši
A nevím, no, napadlo mě prostě si ten rytmus nějakým způsobem jako začít vytleskávat a tak a naši si toho všimli a říkali, jako, že jestli nechci zkusit hrát na bubny, to říkám, že jo, tak jako klidně, no a právě jsem začala chodit vlastně do Zušky v Blansku k panu učiteli Jiřímu Borešovi, tam jsem vlastně vychodila oba ty cykly na Zušce, postupně jsem začala působit v orchestru v základní umělecké školy Blansko, potom hraju ještě v jedné kapele a pak právě mě oslovil Martin a vlastně ty 3 roky už tak nějak spolu tvoříme a působíme a je to moc fajn a baví mě to. Já to teď trochu rozseknu. Další 2 členy si poslechneme po písničce, jestli můžeme. Krása. Jaká to bude písnička ještě než začne? Bude to jedna z těch novějších skladeb a ta nese název Kousni. Co má mít v srdci klid, oh. Neusínám, jen padám tam, kde scházíš, chci stín tvůj pro sebe mít. Když slyším tvůj hlas, zastaví se čas. Přesto mizíš někde v dále. Oh. Nepopírám, že zírám tam, kam doletne tvůj svět. Jsi jehla a já nit. Když slyším tvůj hlas, doufám, že zastaví se čas a volám. Děkujeme moc. To byla píseň Kousni od Martina Štěpánka a jeho kapely. A teď se přesuneme k dalším 2 jeho členům té kapely. A na to já se teda moc těším. Já taky, zatím nevypadají, že by něco chtěli říkat. Tak mě takhle krásně uvedeš jak Marcelku. Ano. Takže na kytaru nám tady hraje Honza Suk. A to je všechno, co vám tomu řeknu. Honzo. Ne, kecám. Honzíka znám taky velice dlouho, jsme výborní kamarádi, troufnu si říct, nebo aspoň z mé strany.
Uvidíme, co se ozve potom. Každopádně, Honzíka znám, jak jsem říkal, dlouho. Hráli jsme spolu vlastně v jazzovém kvartetu, tam jsem poprvé potkal, který působil pod základní uměleckou školou, kam jsme oba dva chodili, a tam tehdy hrál na basovou kytaru. Později zjistil, že existuje i kytara, nejenom basová, a začal se na ní učit a naučil se na ní tak dobře, že jsem ho oslovil do kapely. Takže Honzíku. Takže dobrý den. Je to přesně, jak říkal Marťas, my jsme se potkali už před takovým, a myslím, že to bude 10 let, možná 11 dokonce, kdy nás dal dohromady pan učitel Rumen Jančev, kdy jsme vlastně oba dva začali působit v jazzovém kvartetu. Já jsem tam hrál na baskytaru, Martin Štěpánek tam hrál tehdy ještě na klávesi a nějakým způsobem jsme několik let spolu vystupovali, potom jsme přestali hrát v jazzovém kvartetu, ale o pár let později mě Martin oslovil s tím, že si na mě vzpomněl a že mě viděl na sociálních sítích, že hraju na kytaru a nejenom na basovou kytaru, tak mě oslovil, jak už říkal. A najednou jsme tady. To bylo asi tak před 3 rokama, když jsme spolu začali hrát a sedlo si to a tady je výsledek. A my jsme rádi, že jste tady takhle. No a poslední člen? Ještě tady máme posledního člena. A jsem teďka celkem dost rád, že máme ten bezdrátový mikrofon, protože on se vymluval vzadu, já mluvit nebudu, tomu se rád vyhnu a podobně. Takže tady máme posledního člena, což na basovou kytaru hraje Jiří Vaněk. My jsme se potkali tak, aspoň takhle si to pamatuju, že před několika lety Jirka dával dohromady kapelu, úplně jinou, a hledali zpěváka. Tak já jsem jim oslovil mě a řekl jsem, dobře, budeme to zkusit. Ta kapela nějakým způsobem fungovala, my jsme si sedli parádně do noty, potom kapela teda ukončila svou činnost a po pár rocích, letech, asi 3-4 roky na to, tak jsme začali vlastně tvořit tady ten projekt a já jsem ho oslovil, jestli by nezačal se mnou hrát v kapele. Takže Jirko. Děkuju. Martin to vlastně všechno řekl. Martin původně hrál v mojí kapele a tak, když se mi rozpadla, tak jsem plynule navázal a připojil jsem se já do jeho kapely. V mojí kapele jsem já hrál na klávesi, on zpíval, teď jsme to úplně otočili a pořád nám to funguje perfektně, že si prostě hudebně rozumíme, že máme společný cíle v té hudbě, relativně podobný vkus hudební a stejnou chuť dělat, tvořit novou hudbu. Takže v tom pokračujeme a doufám, že budeme co nejdýl a co nejvíc. Martine, nenapadlo tě, nebo asi tě to určitě napadlo, ale nepřemýšlel jsi nějak víc o tom, že bys jakože vystupoval jenom sólově, že bys byl prostě sólový písničkář, zpěvák? Popravdě ne. Nenapadlo nikdy, protože mně se odjakživa líbí plnost té hudby. Což znamená, pokud bych hrál jenom s písničkou, pokud bych hrál jenom například na kytaru nebo jenom na klavír, tak na mě to působí tím dojmem, že po 4., 5. písničce na koncertě, takže to omrzí, je to pořád to stejné. Za to v té kapele má člověk za sebou víc lidí, víc chemie, víc zvuků, možností a přijde mi to takový, jako, co si budeme, no? Je to takový víc cool za mě. Ty jsi řekl slovo chemie, jakými slovy, třeba jenom pár slovy bys popsal tu chemii mezi vámi? Můžou i ostatní odpovídat. Jakou máte chemii? Já si myslím, že výbornou. Výbornou. Jak bych to popsal? No, asi bych to přirovnal ke slovům přátelství a dobré vztahy v kapele. Ty se nesměj. Myslím si, že je to právě o tom, že si rozumíme a víme, jak kdo hraje, jakým způsobem co zahraje. Ale i přesto se dokážeme mile překvapit občas na zkouškách i na koncertech konec konců. Takže takhle bych popsal slovo chemie a myslím, že díky tomu to takhle funguje parádně. My si teď dáme další písničku, ta se jmenuje Chtěl jsem tě znát. Ano, přesně. Nechám tak na vás, jestli si ji nějak uvedete nebo ne. Děkuju. Rád bych tuhle píseň uvedl, protože k tomu potřebujeme speciálního hosta a tím dnes bude zpěvačka Barunka Dobešová. Protože tahle skladba je duet,
můj první duet, který jsem složil, tak jsme k tomu samozřejmě potřebovali zpěvačku. Ne, že by se Honzík nespíval špatně, ale... A Marcelka má hodně práce, jak můžete vidět, občas v písničkách, no vlastně vždycky. Tak jsem si řekl, tak by to chtělo s nějakou zpěvačkou. A takhle vznikla tato píseň, takže chtěl jsem tě znát. Už jsem se trochu probral z dlouhého spánku, i přesto hledám tvoji schránku. Poštovní dopisy do ní házím, že bez tebe mi něco schází. Žila jsem v domění snad, co bylo, bylo, ale spousta vzpomínek mi na tebe zbylo. Často mě před spaním myšlenka trápí, třeba se vše jednou vrátí. Chtěl jsem tě znát a já tebe mít, dlouhé roky po tvém boku žít. Chtěl jsem tě znát a vím, že i ty pořád máš smíšené pocity. My otvírali vínům zátky, teď se musím držet zpátky. Kdybych mohl opět lehnout vedle tebe, abych ti modré z nebe. Rád bych vrátil čas, co držel nás jen malou chvíli zpět. Chci se znovu do tajemných očí dívat a já toužím tvé rty líbat. Chtěl jsem tě znát a já tebe mít, dlouhé roky po tvém boku žít. Chtěl jsem tě znát a vím, že i ty pořád máš smíšené pocity. Chtěl jsem tě znát a já tebe mít, dlouhé roky po tvém boku žít. Chtěl jsem tě znát a vím, že i ty pořád máš smíšené pocity. Jsi jako lampa, co mi svítí ve tmě. Já doufám, ti šeptám, prosím ve tmě. Oba víme, že lepší teď by to bylo. Spoustu slov, no jedna frází. Jen první krok nám schází. No co mění se? Kolik už je to let? Chtěl jsem tě znát a já tebe mít, dlouhé roky po tvém boku žít. Chtěl jsem tě znát a vím, že i ty pořád máš smíšené pocity. Chtěl jsem tě znát a já tebe mít, dlouhé roky po tvém boku žít. Chtěl jsem tě znát a vím, že i ty pořád máš smíšené. Chtěl jsem tě znát a já tebe mít, dlouhé roky po tvém boku žít. Chtěl jsem tě znát a vím, že i ty pořád máš smíšené pocity. Děkujeme moc, Barunka Dobešová jako host. To byla píseň Chtěl jsem tě znát, děkujeme za krásný duet. Teď mám takovou otázku, vy jste říkali, že jste vlastně všichni nějak z okolí Blanska. To je docela náhoda, protože já taky, takže to je takové jako náhoda. No, jak je těžké, nebo lehké, teď nevím, jaké je to zkrátka se prosadit v Blansku, což znamená v poměrně malém městě. A jak do toho třeba přispěly i ty tvé hudební kořeny, kontakty? No, nevím, jak je to těžký prosadit se v Blansku pro člověka, který tam nehraje od svých 5 let. To nevím. Každopádně, jak jsem říkal, já jsem se hudbě věnoval od malička, byl jsem k ní vedený a od malička jsme vlastně hráli
v kapele Kaštánci na Blanensku. Takže troufnu si říct, že nějaké povědomí základní už moje jméno, nebo jak říct, kapela měla, že někdo takový tam v Blansku je. Takže díky vlastně kontaktům, pořadatelům a tak dál, nám vycházeli velice vstříc, za co jim samozřejmě moc děkujeme a že se jim ten projekt líbí, jak to tady dneska funguje. Takže na Blanensku, musím zaklepat, se nám zatím daří velice dobře a jsme za to rádi. Jaké je to, když vyjedete mimo ten region? A kam třeba vyjíždíte? Jak často? To je správná otázka. Přemýšlím, kolikrát jsme vyjeli mimo region Blansko. Ne, když jsme vyjeli někam dál, než vlastně jsme většinou hráli, tak musím říct, že jsme zatím získávali velice kladné ohlasy. Ať už z hlediska posluchačů, tak co mě bylo asi i milejší, tak bylo z hlediska například těch pořadatelů akcí, že se jim to opravdu líbilo. A přece jenom jsou to lidi v oboru, setkávají se s několika kapelami, setkávají se s několika lidmi, co tady v tomto odvětví dělají. Takže zatím kladně jsme se s tím setkali, co se týče ohlasů. No a ty jsi na začátku byl z toho takový pobavený, tak chcete vůbec vyjíždět mimo to Blansko? Nebo je to Blansko prostě taková vaše srdcovka, kterou si chcete udržet a dál ani nepotřebujete? Ne, určitě bychom jako rádi, určitě ano, ale není to tak snadné se prosadit mimo vlastně to dění, kde ta kapela vzniká. Je to těžké, protože kapel je spousta a příležitostí oproti těm kapelám je poměrně málo. Takže je to složitější. Každopádně na příští rok se nám rýsuje pár pěkných koncertů. Ještě je nechci říkat, protože sám nevím, jestli budou potvrzené nebo ne. Každopádně, když se všechno povede, tak budeme i mimo region Blanenský. Možná teď je ten správný čas odkázat na nějaké vaše sociální sítě nebo někde, kde můžou ať už třeba pořadatelé nebo posluchači, kdokoliv najít informace k vám. Každopádně, pokud chcete zavítat na náš profil a pokud jsme vás zaujali, tak můžete najít buď na Instagramu nebo Facebooku pod mým jménem Martin Štěpánek, popřípadně na webových stránkách www.martinštěpánek.cz. A můžu vás taky odkázat na můj YouTube kanál, protože tam jsme asi týden zpátky uvedli náš první videoklip, písni, kterou tady taky zahrajeme, ale ta bude až ta další. Takže zatím takhle. Instagram, Facebook, webové stránky a YouTube. Tam nás všude najdete. Teď si dáme další píseň. To ale nebude ta s tím videoklipem. To bude píseň Nezapomeň. Přesně tak. Je to náš vlastně první single, který vyšel. Jmenuje se, jak už jste řekla, Nezapomeň. Až se ti zítra bude zdát, že ztrácíš křídla, že ledy začaly tát, že mizí víra. Až se ti zítra bude zdát, že ztrácíš rozum, že je lepší brát než dát, že přijdeš o dům. Rozlepit oči, nezapomeň, je to jen sen. Rozlepit oči, nezapomeň. Chtít se vším skončit, zkus touhu potlačit, je škoda ničit. Vše, co jsi budoval, to, čemu věříš, pak bys navždy litoval, však to časem pochopíš. Rozlepit oči, nezapomeň, je to jen sen. Rozlepit oči, nezapomeň.
začít zpívat, tančit. Děkujeme. Zapomeň, v koncertním studiu Radia Proglas nám hraje Martin Štěpánek s kapelou. No a já bych se teď chvíli pozastavila u té soutěže Československo má talent, protože myslím, že ji mnozí známe jen tak z televizních obrazovek, zatímco ty jsi tam byl. Jak to celé probíhá? Jaké to bylo? Je potřeba podotknout, že jsem to viděl očima 12-letého kluka. Takže pro mě to byla každopádně obrovská zkušenost. To, co vidíte v televizi, najednou vidíte před vlastníma očima. Takže určitě tréma. A jak jsem říkal, obrovská zkušenost, ať už hudební, tak s tím showbiznisem, jak to tam funguje a tak dále. Potkal jsem spoustu lidí, které jsem časem potkával i na různých firemních akcích a tak dále. Takže jsme občas i prohodili slovo, řekli jsme si, jak se jim daří, jak se nám daří a podobně. Takže jedním slovem, nebo je tak jako shrnutím, bych řekl, krásná, příjemná zkušenost. Jak moc je to reálné od toho, co vidíme v televizi? Jak moc to odráží tu realitu té soutěže? Musím na to odpovídat. Nemusíš. Tak 50 na 50 bych řekl. Dobře. Asi takhle. A jak se na to díváš takhle zpětně? Jako, jak ses tam jako ten 12-letý kluk cítil? Bylo to zkrátka jenom pozitivní, nebo tam byly i třeba nějaké negativní věci, co ti moc neseděly třeba? Já se budu citovat, v mých 12 letech bylo to krásný. Někteří, kdo viděli video z Československa má talent, tak tam říkám tady tu větu. A opravdu to krásný bylo. Přemýšlím, jak to dál rozvést. Samozřejmě negativní stránky tam byly, protože například se dozvíte, že ano, postupujete do dalšího kola, což je nádhera, krása, nicméně v následujícím e-mailu, který vám přijde, tak zjistíte, že pojedete do Prahy, to je paráda, řekne si, budu zase v televizi, budu vystupovat, něco jim zase předvedu nového, a pak nakonec zjistíte, že třeba ani nevystoupíte a oni vám řeknou, bohužel jste neprošel nějakým sítem, který jsme tady interně udělali. Takže jak říkám, 50 na 50, má z toho takové smíšené pocity, ale vesměs krásná zkušenost. Každopádně jsi dostal až do semifinále, jestli se nemýlím, což je krásné. Ano. Dáme si další písničku, která, jak jsi řekl, tak vyšel videoklip. O tom si můžeme něco málo říct potom, tak teď ta písnička. Každopádně. Píseň se jmenuje Vzdálená. A na to bych rád zavolal opět naši zpěvačku Barunku Dobešovou, protože nám tady k tomu bude dělat krásné, překrásné vokály. Druhé hlásky, třetí, páté, šesté. Město plný snů a roky zhasných lamp. Postrádám roky úsilí,
co po hrstech ti bral. Ze svých hříchů sám si sloukám kříž, přesto mi je lásko odpouštíš. Jakým právem stoupám výš, to mi těžko vysvětlíš, mi vzdálená. Jakým právem plavu dál, když mě ztrácíš ve vlnách, mi vzdálená. Snad poskládám koš plný slov, co dlužím ti rád. Hledám slova, fráze, hvězdo má. Ty jsi moje víra vesmírná. Jakým právem stoupám výš, to mi těžko vysvětlíš, mi vzdálená. Jakým právem plavu dál, když mě ztrácíš ve vlnách, mi vzdálená. Jakým právem stoupám výš, to mi těžko vysvětlíš, mi vzdálená. Jakým právem plavu dál, když mě ztrácíš ve vlnách, mi vzdálená. Děkujeme. Píseň Vzdálená a Martin Štěpánek s kapelou. Jak tato píseň vznikala a jak k ní následně vznikal videoklip? Tak vznikala podobně jako každá jiná píseň, kterou jsem napsal, což znamená buď za volantem auta, nebo ve vlaku. Ano, nejsem na to pyšnej, nejsem, ale prostě když vás myšlenka napadne, tak není čas. Počkat, počkat, písničky vzniklé ve vlaku jsou podle mě fakt dobré. Jo, jako třeba? Ne, jako, já jenom to slýchám hodně často, že hudebníci skládají ve vlaku a vlastně mi to přijde jako krásný, takže... Jo, je to pravda. Tak ona ta cesta utíká nějakým způsobem, díváte se z okna, popřípadě slyšíte nějaký životní příběhy, když vedle vás někdo sedí. Ne, že bych poslouchal cizí rozhovory, ale někdy to prostě fakt nejde přeslechnout. Takže ano, ten vlak je takové ideální místo, popřípadě v autě, protože vás napadají různé věci v hlavě a někdy je potřeba opravdu zastavit u krajnice, otevřít poznámkový blok a začít psát. Takže nějakým takovým způsobem začala vznikat píseň. No a námět na videoklip vlastně vyšel z tématu skladby a dali jsme to dohromady ještě s kameramanem a režisérem celého klipu, to je Miroslav Schmidt, tím ho zdravím, a který to následně upravil, zahladil a dal to do podoby,
jak vypadá vlastně na YouTube. To byl Martin Štěpánek s kapelou. My už si dáme bohužel poslední píseň a já vám moc děkuju, že jste tady byli. A děkuju i vám, posluchači a diváci, že jste tady byli a budeme se zase třeba těšit někdy příště. A tobě nebo vám všem vlastně hodně štěstí i s další tvorbou, ať vám to hraje tak pěkně jako teď. Děkujeme moc. Tak já si tady na poslední skladbu připravím jenom mikrofonní stojan, protože k tomu budu potřebovat kytaru. A tady se dostáváme právě k tomu, že se občas nebojím vystoupit i s tou kytarou. Tak super. Já ještě než si to nachystáš, tak bych chtěla poděkovat i Láďovi Kubištovi za zvučení, Tomovi Hlávkovi za krásné video. A moje jméno je Anna Janošková a loučím se s vámi všemi. A teď bude písnička Proč? My taky děkujeme za pozvání, nápodobně Tomášovi, který nás tady do toho krásně navez. Děkujeme Michalovi Bruclíkovi za krásná světla a celému rádiu nebo celému týmu Rádia Proglas. Když u tebe můžu spát, tak řekni, proč se mračíš, když se směje celý svět. Vždyť stačí pár vět a máš mě zpět. Proč se na dno díváš, proč se opíš, až tu pozasínáš, překvapím, tě uvidíš. Tak proč si dělat z nebe peklo na zemi, vždyť každý den o tobě zdá se mi. Tak se tam proč a proč, co mi za zlý máš, tak se tam proč a proč, proč se dojímáš, tak se tam proč a proč, nad čím přemýšlíš, proč na slovo láska pořád nevěříš. Proč se musím smívat, když je hezčí den, chci se do tvých očí dívat a ne na fotkách jen. Proč si nechceš výskat a proč mi nejdeš říct, vždyť spolu můžem získat mnohem víc. Tak se tam proč a proč, co mi zaslímáš, tak se tam proč a proč, proč se dojíváš, tak se tam proč a proč, nad čím přemýšlíš, proč na slovo láska pořád nevidíš. Odcházím s ránou pod okem, přesto se odmít nenechám. Chtěl bych tě zas vidět se smát, pod tvým oknem já budu stát a bez krátce ti zanechám. Zkazu pár dne se ptám proč a proč, co mi za zlý máš, tak se tam proč a proč, proč se dojímáš, tak se tam proč a proč, čím přemýšlíš, proč na lásku neslyšíš, tak se tam proč a proč, co mi zaznímáš, tak se tam proč a proč, proč se dojímáš, tak se tam proč a proč, nad čím přemýšlíš, proč na slovo láska pořád nevěříš, proč na slovo láska pořád. Děkujeme moc. Thank you.
to je jedno. Tak dobře, tak my vám teda jednu zahrajeme ještě jako takhle mimo éter. To je nadšení, co? Jo, dobře, tak to bude rychlá. Ano, to bude rychlá a můžete si tam i zaspívat konec konců. Je tam jedno jediný písmenko. Ano, je tam písmenko O. Je to hodně nápaditý samozřejmě. No a zpívá se tam něco o tom, že prostě nic moc neumím a vlastně mě to ani nevadí. Užívám si to. Takže refrén je o tom, že se tam zpívá o. To poznáte a pochopíte. My můžem. Se tomu směju, nechci nic víc, jen si občas přeju. Neřeším práci, kámoše a známý, nejsem ten typ, co si maže rány. Neumím se tvářit a říkat sladký řeči, po tom, co je plácnu, mám je dusu v křeči. Nedokážu plnit všechny svoje sliby a nehodlám se bránit tomu, že dělám chyby. To už je známý, opravdu dokonale mluvím zprostě. A co taky zvládám, že všude chodím pozdě. Nemusím ty lidi, co furt něco řeší. Všímejte si sebe, tam jsou tamhle větší. Najde se i člověk, co se do mě opře. Na to kašlu, hlavně, že se cítím dobře. Jenový kousku nenaučím. Jsem moc rád, že jste přišli. Děkuju. Mějte krásný večer.